Ježíš. Dobrý den, já vás zdravím přesně. Ježíš je ta reakce, kterou slýchám nejčastěji u svých vystoupení. Já mám takový jako ježíšovský komplex, mám prostě touhu lidem pomoci, pomáhat a proto jsem opět přišla s návodem na život, protože já vím. Přišla jsem na něj v pandemii, kdy jsem prostě nepracovala, takže jsem prostě jenom se válela, ležela. Teďka jako jsem přemýšlela, jako, že vlastně já nic nedělám a moje hormony jedou, jo? A moje tělo prostě všechno dělá za mě. A že kdybychom všichni se trošku pověnovali tomu životnímu stylu ženy, tomu rytmu, tomu jejímu ovulačnímu cyklu, někdo říká menstruační cyklus, protože my těží jsme prostě kokoti a vůbec si nevážíme té dobré fáze, furt jenom hejtujeme tu špatnou, jo. Jo, to takový to, ježišmarja, ona zase je prostě protivná jak prdel, že jo, nebo ježiš zase brečí. Jo, místo, abychom si tyhle fáze použili, aplikovali na sebe, užívali si je a uměli s nimi pracovat. Mám pro vás návod, jo. Já nevím, jestli znáte fáze menstruační ženy. Aha. Jo, je to první fáze, folikulační, to je taky to zrání vajíčka, pak je ovulace, jo, vejce v akci, vyprodej, Arnoš o tom mluvil. Potom tady máme takový to zuřivý zrádný PMS a pak je genocida, to je menstruace. Začněme těma horšíma, abychom právě pak se dostali k těm dobrým, jo? Takže to zlověstný, bacha na to, ty vole, postrach ulice, ale ne Lucie, ale PMS, postrach ulice a domácnosti. Pokud jste v té ovulační fázi, která tomu předchází a poté o ní budeme mluvit, byli aspoň trošku jako moudré, tak to vajíčko ve vás. Pardon, já jsem se teďka pobavila úplně zbytečně navíc, ale to vajíčko... Mám dobrou fázi teď, jo? O ty si pak řeknu. Ale to... Tak to vajíčko prostě nezačne za pár měsíců vřískat a prostě kadit do toho designového kočáru, který budete splácet 3 roky, což je o 2 roky díl, než ho potřebujete, ale... Normálně se smutně tak vylučuje, jo, z toho těla. A jak se vylučuje, tak s tím vám prostě padají hormony, estrogen, pš, jo. Takže vy jste najednou taková laxní, nesoustředěná, všechno je vám jedno, ale je to fakt na hovno, jo. Že? No, ano. Jo, tak ale toho se dá využít. Tohle je nejdražší fáze, ale stojí to za to, jo. Zrujnuje vás to, ale nevadí, holky. Prostě jděte na kosmetiku, kupte si v téhle době podprsenku boty, už nikdy nebudete tak tlustá, takže vám to vždycky bude. Rada pro partnera je, prosím vás, ať vám vůbec nevadí, že tolik utrácí. Klidněji přispějte na to, hlavně, že se zabývá sama sebou a ne váma, jo. Pak tady máme tu genocidu, jo, nejenom vajec, ale i emocí, prostě takzvaná menstruace. To jste zase taková jako slabá, unavená, všechno je na hovno, takže se sejděte třeba s lidma, co vás serou, protože jim to všechno jako řeknete, taková jako nasraná hladová Bloody Mary, která jim to všechno řekne, ale nemáte dostatek síly, takže to vlastně není tak hrozný, protože dostatečně nezničíte. Pro partnera, jo, prosím vás. Metoda cukr a bič. Jo, ale obejmout a pryč. Je to, trvá to 6 dní a hele, jeden večer objímáte, koukáte si na filmy, nevadí, jaký jsou, objímáte. Druhý den jdete s kámošema do hospody, už to nevadí, protože už je saturovaná z prvního večera, takže vás klidně pustí, nebudete jí tolik srát. Další večer zase objímáte, další večer opět jdete ven, jo, takže vy máte 3 dny volna z 6, to není normální, to je super. Jediný co, teda tak bacha, abyste nevyměnili pořadí, protože když jdete první večer do hospody, tak jí vůbec nedojme, že druhý den se s ní válíte v dojezdu doma, jo. Třetí fáze, jo, teď už byly ty blbý, teď máme dobrý. To zrychlím samozřejmě, protože teď je to šťastný. Takzvaná folikulační fáze, zraje vajíčko, 6 nejlepších dní, jo, pro borce i pro ženy. Prostě probouzí se energie, nastupují endorfiny, testosteron, radost, síla, trpělivá, jste společenská, žádoucí, bitch please, jo. Září vám kůže, že, jo, jste taková jako fajn, můžete si dělat selfiečka na celý měsíc dopředu, prosím vás, jo.
Zbytek fakt už bude horší. A pro partnery tohle je přesně ta doba, to je ta holka, kterou vy chcete. Takže si ji užijte, protože toto je best of vaší holky. Takže by bylo škoda, kdyby flirtovala někde jinde, že jo? Když... A teď se dostáváme k té poslední ovulační fázi, to je ten výprodej vejce v akci. Ještě lepší jenom bacha, jo? Je tam to riziko, je tam to vajíčko, který teda čeká natěšený, jo? Jak malina v srpnu. Takže jako sex výborný, ale opatrně, jo? Protože já vím, že borci, vy jste strašný hráči, že jo? Jezdíte na motorkách, to je taky adrenalin, ale taky si vezmete helmu, že? A pro partnera, jo? Lepší fakt fáze není, takže opatrně s vajíčkem, ale lepší fáze není. A poslední pro ženu. Ovulační fázi, pozor na to, si nehledáme partnera. Protože to pak máte takovou jako pečovací, takže si vyberete úplný opak, než doopravdy chcete v životě. Takovýho toho party boje, který vole se válí po hospodách, po barech, to ani do třicítky nechcete, že jo? Což mě přivádí k tomu, že já teď mám chlapce asi týden, takže jsem dneska mi u snídaně říkal, že má většinu kamarádů DJ. Což asi fakt v adršpachu nepotkal, že? Takže já se obávám, že jsem ho prostě potkala v té blbý fázi, no takže asi bude ještě sranda, uvidíme. Děkuji moc, Creative PA, čau.